A dál už to nedám a na zem si lehám. A na držku padá. Takže se tím vylezou ze Policejní čuráci, co nemají nic na práci. Já to taky trefil ten kamen, já jsem taky vole. Ne. Ti pánové se na nás dívají dlouho? Jo, dobré. Já vím. Rozjet se předtím, pak Uber a pak to vypůjde. To jsem zkoušel. Ale tam nemáš podle mě rychlo. Oh! Retro, vole, retro! Teď to bylo ideál. Co s tím chceš dělat? Já taky nevím, no. Já si by se nedělal, kdyby nás podle dolů. Dobré, vole. Tady v ruce držím Dankův další blatník, který dneska zlomil. Ven si to je těžké. Je tu hodně kamenů na přeskakování.